Internetová televize EquiTV pro vás připravila ve spolupráci s Asociací Český skokový pohár na neděli 20. května živé vysílání z třetího kola 17. ročníku Českého skokového poháru, které hostí areál jezdeckého klubu Baník Ostrava ve Staré Bělé. Přenos začíná již před 9. hodinou dopolední a sledovat jej budete moci po celý den až do úplného závěru hlavní soutěže, kterou je Velká cena Ostravy. Livestream si můžete zapnout na jednom ze tří tradičních kanálů. V první řadě jej najdete na stránkách www.českyskokovýpohár.cz. Naladíte jej i na webu EquiTV.cz nebo na sportovních stránkách České televize. Každopádně pokud můžete, přijeďte do Ostravy Staré Bělé osobně. Bude to stát určitě za to. Ať už budete Český skokový pohár sledovat odkudkoliv, těšíme se na viděnou.